Ahoj. Minulé video, kde jsme začali limity probírat, bylo takové hodně teoretické. Na rozdíl od něj, tohle video bude hodně praktické. Bude v něm spousta rad a fíglů, jak s limitama počítat, takže vřele doporučuji dokoukat až do konce. Na začátek napíšu jenom některá základní pravidla, která se u limit využívají. Pokud mám limitu, ve které je číslo, to je to C, krát nějaká funkce, tak já to číslo můžu vytknout před tu limitu. Hned ukážu, co ti myslím. Dejme tomu, že bychom měli limitu, kdy x jde k dvojce z funkce 3x, tak já bych tam tu dvojku klidně mohl dosadit, ale určitě budou nějaké situace, kdy se mi to vytykání bude hodit, takže jenom převedu, jak se to dělá. Můžu tu trojku vyhodit a výsledek jak v jednom, tak v druhém případě vyjde 6. Potom platí, že pokud mám limitu ze dvou funkcí, kdy je mezi sebou sčítám, odčítám, násobím nebo dělím, tak já vlastně tuhletu limitu můžu rozdělit na součet, rozdíl, podíl nebo součin dvou různých limit. Z těch dvou různých funkcí za předpokladu, že se furt blíží tomu samému x. Potom může nastat problém u toho dělení, pokud by tato funkce, tedy ta funkce ve jmenovateli byla nebo vycházela 0, ale s tím se ještě potkáme v dalších videích. Dáme si opět nějaký jednoduchý příklad, ukázku, kdy limita x se blíží zase dvojce z x minus x na druhou. Můžu rozdělit na limita x se blíží dvojce z x minus limita x se blíží dvojce z x na druhou. A v obou dvou případech, ať už to je roztrhané nebo ne, to vyjde minus 2. Tak to bylo to nejvíc teoretické a teď už jenom ty finty. Takže finta za A. Bude to znít strašně hloupě, ale tohle se musí udělat vždycky. Ať už počítám jakoukoliv limitu vlastní nebo nevlastní, já potřebuji do té limity dosadit, abych zjistil, jestli ta limita nemá ve jmenovateli 0, nebo jestli to je 0/0, nebo jestli náhodou to není takováto jednoduchá limita, do které stačí dosadit a nemusím dále nic počítat. Je dost příkladů, které vypadají hodně složitě, jsou takové na zmatení, ale stačí dosadit a výsledek je hotov. Pokud dosadím a vyjde mi tam nějaký výraz, který neumím vyčíslit, jakože třeba dělím 0, nebo je to 0/0, nebo se tam objeví nějaké nekonečno, tak už musím použít nějaký těžší arzenál. A první, co se používá takhle ze začátku nejčastěji, bych nazval rozklad do závorek, nebo taky rozklad na kořenové činitele. Mějme třeba limitu z podílu x na druhou plus x minus 6 lomeno x na druhou plus 4x minus 12. A x se bude blížit dvojce. První, co udělám, dosadím. V čítateli je 4 plus 2 minus 6, to je 0 v součtu, a v jmenovateli je 4 plus 8 minus 12. Mám zde výraz 0/0 a s tím nevím, jak naložit. Takže první, co můžu zkusit, je rozložit tyhle kvadratické trojčleny na kořenové činitele nebo do závorek. Zkusím ten první přes kvadratickou rovnici. Když si vzpomenu na vzorec s diskriminántem, tak to je minus b plus minus odmocnina, to je to b na druhou minus 4ac a tak dál. Tak tady bude minus 1 plus minus 1 minus 4ac, to je 4 krát 1 krát minus 6, takže minus 24 lomeno 2. Takže tady mi vycházejí dva kořeny. V té závorce mám 25, odmocnina z 25 je 5, takže minus 1 plus 5 je 4, děleno 2 je 2. Druhý kořen, minus 1 minus 5 je minus 6, děleno 2 je minus 3. Takže ten čítatel jsem schopný rozdělit
do závorek x minus 2 a x plus 3. Stejným způsobem bych byl schopný rozložit ten spodní kvadratický trojčlen na závorky x minus 2 a x plus 6. To, že se v tom čitateli i jmenovateli objevila 0/0 po dosazení dvojky, je pro mě jako silným signálem toho, že tady jsou nějaké kořenové činitele, které mají x minus 2, jo, které, když tam tu dvojku dosadím, tak mi to vygeneruje tu nulu. Což se ukázalo tím, že jsem ty trojčleny rozložil, protože ta limita se nezabývá tím, co se děje ve dvojce, můžu krátit. No a teď do tohoto tvaru, kde už není to x minus 2, můžu úplně v klidu tu dvojku dosadit. V čitateli je 5 a ve jmenovateli bude 8. Další finta, tu bych mohl nazvat jako použití vzorců. A tím myslím vzorců typu a minus b krát a plus b, že se rovná a na druhou minus b na druhou. Například takovýchto vzorců. Nebo třeba i vzorců na třetí. Můžeme mít limitu, kdy x se blíží jedničce z x minus 1 lomeno odmocnina z x minus 1. Tak jak jsem říkal, první potřebuju dosadit. Když dosadím, tak v čitateli i ve jmenovateli dostanu nulu. Nemůžu zde ale použít tu fintu za b, tedy rozkladu do závorek přes kvadratickou rovnici, protože tady žádný kvadrat není. Ale to neznamená, že tam ty závorky nemůžu najít jiným způsobem. Třeba použitím těchto vzorců. Abych ty vzorce mohl použít, potřebuji je tam ale vidět. Takže potřebuji identifikovat, co je moje a a co je b. Tady ačko je odmocnina z x a bčko je jednička. Pokud se na to dívám touto optikou, tak čitatele můžu přepsat do vhodnějšího tvaru, protože ten čitatel je de facto tato strana našeho vzorce, pokud ačko beru jako odmocninu z x. Tím pádem ho můžu přepsat do tvaru odmocnina z x minus 1 krát odmocnina z x plus 1. Vidím, že teď jsem toto bral jako pravou stranu toho vzorce a toto jako levou stranu vzorce. A vidím, že to sedí. No a ten jmenovatel nechám tak, jak je. Vidím, že se mi tu objevily dvě stejné závorky. Obě dvě jsou ty, které mi generovaly nulu. Vyškrtám je. No a když dosadím za odmocninu z x1 plus 1, tak mi vyjde 2. A toto je výsledek limity. Další tvar, nebo další finta, kterou můžu použít, je převod na společného jmenovatele. Můžeme mít limitu z rozdílu dvou zlomků 2 lomeno x minus 1 minus 4 lomeno x na druhou minus 1, když x se blíží 1. Když dosadím, tak v obou dvou jmenovatelích je 0. 2 lomeno 0 minus 4 lomeno 0. S tím zatím nevím, co dělat, ale než bych se pouštěl do nějakých jednostranných limit, které budeme brát příští video, tak můžu zkusit převést na společného jmenovatele a vyzkouším, co to udělá. Společný jmenovatel je tady x na druhou minus 1. Protože x na druhou minus 1 si můžu taky rozložit jako x plus 1 krát x minus 1 shodou okolností podle tohoto vzorce. No a vidím, že x minus 1 je obsaženo i v tomto jmenovateli, takže tento jmenovatel je společný obou dvou. Teď to potřebuju dořešit v čitatelích, takže toho levého čitatele jsem zvýšil nebo vynásobil x plus 1. Ten pravý zlomek jsem vlastně nějak neupravoval. Tady ty jmenovatele jsou stejní.
Trochu si ještě pohraju s tím čitatelem. Tady roznásobím, budu mít 2x plus 2 minus 4, což je 2x minus 2. Lomeno x na druhou minus 1. No a pokud vytknu dvojku z toho čitatele, tak tady dostanu 2x x minus 1. Což už je nadějné, protože to je ten člen, který mi generuje nulu. A toho jmenovatele, když si přepíšu do toho rozzávorkovaného tvaru x plus 1 krát x minus 1, tak jsem se opět dostal do té skvělé situace, kdy ty závorky, které mi vyhazovaly nulu, se vykrátí a můžu dosadit. Když dosadím tu jedničku do jmenovatele, tak mám 2 lomeno 2, což je 1. Tak to byla už čtvrtá finta, pátá. Tu bych nazval jako ani ne tak goniometrické vzorce, ale spíš speciální vzorce pro limity. Jich je několik, všechny se dají obejít takzvaným L'Hospitalovým pravidlem, které je strašně užitečné, budeme ho brát na konci této série, ale uvedu aspoň jeden ten vzorec, v případě, že byste L'Hospitala nebrali. Pokud bychom měli limitu z podílu sinus x lomeno x, když x se blíží 0, tak pokud bych tu dosadil, tak sinus 0 je 0 a 0 je 0. Takže je to jakoby 0 lomeno 0. Akorát se prostě nějak dokázalo, že hodnota této limity je 1. A nepřemýšlí se nad tím. Stejně to platí, pokud bych ten zlomek obrátil. S použitím tohoto vzorce bych mohl řešit limity třeba takovouhle. Sinus 3x lomeno x. Pokud bych chtěl použít ten vzorec, který máme zde, tak potřebuji mít zajištěno, že v argumentu a v tom jmenovateli je stejná funkce. Tady máme x. On ten vzorec má totiž i takovou obecnější platnost. Pokud v tom sinu je jakákoliv funkce, tak pokud ta funkce je i ve jmenovateli, tak výsledek vyjde 1. Jo, důležité je, aby tady a tady byly ty funkce stejné. Takže potřebuji mít ve jmenovateli zde 3. Tu tam můžu dodat, ale když jsem vlastně celý ten zlomek dělil 3, tak já musím pro zachování hodnoty toho podílu 3 i násobit. Teď můžu využít to pravidlo, které jsem uváděl úplně na začátku, že tuto 3 vyhodím před limitu. Vychází mi zde sinus 3x lomeno 3x, což už odpovídá této univerzálnější podobě našeho vzorce. Takže 3 krát 1 a to je 3. Poslední přístup, který mě napadá, bych nazval goniometrické vzorce. Můžeme mít třeba limitu z podílu kosinu 2x lomeno kosinus x minus sinus x a x se blíží pi čtvrt. Když zde dosadím, což bych měl udělat vždycky, tak kosinus 2x pi čtvrt, to je kosinus pi půl a kosinus pi půl je 0. Kosinus pi čtvrt je odmocněna ze 2 lomeno 2 a sinus pi čtvrt je taky odmocněna ze 2 lomeno 2. Takže ve jmenovateli máme taky 0. No, ale žádný z těch postupů, které jsme měli v předešlých fintách, tak nám tady nepomůže. Nemůžu tady rozložit nic do závorek přímo, ale může mi pomoct znalost geometrických vzorců. Je strašně moc, ale vyplatí se znát aspoň pár základních pro dvojnásobné argumenty, geometrické jedničky a
tyhle ty basic. Takže když si vzpomenu na kosinus 2x, to je kosinus na druhou x minus sinus na druhou x. No a v tom čitateli můžu vidět podobnost s tady tímto vzorcem a na druhou minus b na druhou. V tu chvíli bych ten čitatel mohl rozložit do závorek. Takže bych tu dostal kosinus x minus sinus x krát kosinus x plus sinus x. No, to už se mi tu hodně špatně vleze. Tak, lomeno kosinus x minus sinus x. Mám tu opět dvě závorky úplně stejné, shodou okolností přesně ty, které mi vyhazovaly ty nuly. Můžu je vykrátit a už mi tady zbývá pouze limita z kosinu x plus sinus x. Tady už můžu dosadit. Kosinus pi čtvrt, už jsme si říkali, že je to odmocnění na z2 lomeno 2, plus sinus pi čtvrt, to je odmocnění na z2 lomeno 2. No a ve výsledku odmocnění na z2 půl plus další půlka odmocnění z2 je celá odmocnění na z2. Tak, to máme výsledek. Projeli jsme si tedy základní finty, které se používají u vlastních limit a v dalším videu se podíváme na jednostranné limity. To jsou limity, které se dívají na to, jak se funkce chová nalevo od bodu a napravo od bodu.